Přátelé, tak je to tady. Já si na to nejdřív sundám helmu, to bude lepší. Čau, tady Suky, vítám tě u novýho videa. Dneska je to video, na který jste všichni čekali. Přátelé, nepřátelé, lidi, nelidi, lidi všeho druhu pohlaví. Jak jsem říkal v úvodu, je to tady, je to zima. Myslím si, že zimu všichni neradi vyhlížíme, ale o tom tohleto video není, to víte určitě všichni. Proč tohle natáčím, je asi 80% lidem jasný, je to kvůli nový motorce. Ti z vás, co mě sledují na Instagramu nebo na Facebooku, tak samozřejmě vědí, o jakou motorku se jedná, jelikož jsem to prostě nevydržel, nešlo to jinak a musel jsem to tam nakropit, protože samozřejmě ta radost z té koupě byla tak velká, že jsem to nevydržel. Takže ti z vás, co mě sledují, tak ví, o co jde, ti z vás, co mě nesledují, tak samozřejmě začněte sledovat, vždycky odkaz je v popisku a tam mě vždycky najdete. Asi z 99% nejvíc aktivní bývám na tom Instagramu, protože tam to pro mě ta platforma přijde jako nejjednodušší a nejlepší. Teď i nově se snažím točit nějaký videa na TikTok, ale tam je to spíš podle času a nálady. Já to asi nebudu natahovat, jdem na to, ne? A nebo ještě ne? A nebo jo, jdeme na to. Přátelé, užijte si to, je to můj splněný sen. Já vám teď hodím sem nějaký záběry, který jsem si natočil, když jsem si tu motorku pořídil. A pak se vrátíme zpátky sem a ještě něco si málo řekneme. Je to tak? Je to tu nějak. Není to překvapení pro nikoho. Myslím si, že to všichni čekali. Určitě to není jako žádná novinka. Od té doby, co... Je to asi cca 2 roky zpátky, co jsem si sednul na tuhle motorku, kterou jsem měl díky Aprili, K2 Moto v Praze, možnost si tu vyzkoušet tu motorku. Tak od té doby, co jsem si na to sednul, tak to pro mě byla jasná volba. Nicméně, všichni kámoši, co mají italské motorky, mi říkali, že když máš Itala, tak je potřeba mít 2 motorky. Takže jsem pořídil ještě jednu. Má to sice menší nájezd na nádrž, je to ježděno baby důchodcem v Německu. V4. A když na tom jedeš, tak si připadáš jak upeška v motoškole. Trošku jsem tady zvolil lehčí outfit, protože ono to zase tak jako nefrčí, ale je to top strop. Něco málo o motorce. Motorku jsem kupoval bazarovou. Je to Aprilia Tuono V4R s aprcem. Je to 2013, kdo neví, co je aprc, tak si to zjistěte, ale úplně zkrátce je to verze s elektronikou, která má 3 systémy, jak launch control, tak anti-wheelie, tak kontrolu trakce. A musím říct, že sehnat v dnešní době nějaký hezký kousek, který bude mít málo najeto, bude to relativně za hezkou cenu, je celkem problematický. Jedna z dalších věcí, proč jsem tu motorku kupoval, byla ta, že spousta z vás mi psala, proč na FZ1 mám pořád ty stříbrný zrcátka. Jako upřímně,
mohl jsem si je koupit. Zrcátka stojí litr, 1500 oboje. Ale zase proč si kupovat celý zrcátka černý, když si prostě můžeš koupit celou motorku. Takže to byl prostě jeden z těch hlavních důvodů, proč jsem do toho šel. A myslím, že jsem fakt nadšenej. Přátelé, ještě pár technických údajů, protože k té motorce by bylo asi fér si něco říct. Je to 2013, má 21 000 na ETO. Myslím si, že je v perfektním stavu, teď jak motorovým, tak vizuálním. Každopádně motorka má nějakých 123 kW, 111 Nm při, teď nevím, jestli 9500 otáčkách, to bych vám kecal, nevím přesně tenhle ten údaj. Nicméně těch koní tam je strašně moc. Vychází to nějakých 160, 155, 160, 166, 190, 180, no, nevím přesně, že jo, ale myslím, že to je 160 koní nebo 166, já fakt nevím, to je úplně jedno. Ten potenciál té motorky je úplně někde jinde. Samozřejmě já za sebe říkám, že ho ani nevyužiju, ale na druhou stranu motorka pro mě byla splněný sen, takže jsem ji pořídil. Opravdu mi baví ten chod toho motoru, ten je naprosto geniální, ale opravdu musíte to točit. Když jedete po městě, tak je potřeba tam mít asi jenom jedničku, ono vlastně vám jednička stačí i na dálnice, ale ta motorka potřeba, abyste ji trochu jako dávali za uši a trošku ji točili, aby fungovala tak, jak má. K tomu se hned váže spotřeba. Spotřeba je, kolik je potřeba. Takže myslím si, že se to pohybuje kolem nějakých 8. Na nádrž najedete 160 kiláků plus rezerva, to je 170, 180 a to byste museli jít jako hodně ekonomickou třídu. Ale hele, suchá váha 188 kg. Hravá motorka, já jsem si ještě nechal u pana Halbicha, teď nevím, abych neskomolil to jméno, který stejně skomolím, tak myslím, že to je pan Masler, hele, omlouvám se, nevím přesně to jméno, nechal jsem si ještě nastavit podvozek, vidlice a nechal jsem si to všechno udělat na svou váhu, aby to konečně bylo tak, jak má, protože upřímně já ani do té motorky zasahovat nechci, protože bych to tak rozjebal, že už by to někdo nedal dohromady. A tímto i oficiálně chci poděkovat mojí mamce, protože ta mi zprostředkovala to, že jsem si tu motorku mohl pořídit, byť to bylo opravdu strašně narychlo, já jsem ty peníze neměl, takže... Narychlo jsem prodal FZ1, opravdu bylo to fakt rychlá akce, povedlo se to, ale nějaký peníze mi chyběly, takže motorku ještě splácím, takže oficiálně říkám, neměl jsem na to, děkuju mamce, která mi pomohla, je opravdu zlatá, splnila mi sen, který stojí za mnou a tímto jí opravdu ještě jednou moc děkuju. Děkuju vám za sledovanost, děkuju moc, že odebíráte můj kanál, že lajkujete, sledujete, vážím si toho. Napište mi do komentářů, jaká je vaše vysněná motorka a mám v plánu o té motorce točit ještě možná, když to stihnu tehle rok, druhý díl, jakož mi plány zkomplikovala samotná motorka. Takže tohleto video, co teď točím, by mohlo být možná o měsíc, možná o dva dřív, ale bohužel po zakoupení této motorky musela hned do servisu. Určitě si řekneme proč, řekneme si asi nějaký důvody, proč si nekupovat Itala a nějaký důvody, proč si koupit Itala. Rád bych poděkoval předchozímu majiteli, který měl tuhletu motorku, jelikož opravdu po relativně krátké době se ta motorka vysrala, respektive nějaký části na té motorce a tím tomu chci poděkovat, že se k tomu postavil jako chlap a poslal mi nějaký peníze na opravu, který obnášely to, že jsem musel vyměnit asi 3 díly nebo 2, včetně baterky, ale k tomu si řekneme víc v dalším videu a rozebereme se, co se stalo, co se nestalo. Řekneme si tam asi i to, co se stalo, když jsem tu motorku koupil a ujel jsem asi 10 metrů. A přátelé, je to špatný, no, je zima, takže nejhorší věc, kterou můžete udělat, je koupit si motorku na zimu. Pak budeš prostě koukat na ty videa, čumět a bude tě prostě srát, že je zima a nemůžeš se projet. Takže opravdu těším se, až se projedu v nový sezóně, jelikož v téhle sezóně jsem fakt stihl jet jenom párkrát, ale je to maximální spokojenost a je to
perfektní motorka pro mě, vyhovuje mi vším a děkuju vám za sledovanost. Přátelé, tady moje cesta končí, to doslova. Proč to je nesmysl? Tak já nevím, já tam mám dvojku a ono už tam má 120, kde je ten stojánek pod... Tady. Já právě myslím, že kroutíš hlavou nad tím, jak to jede. No teď já právě, že jako, já nechci jít takhle rychle. A ty jsi dala tak čtvrtku plynu. No, teď právě, že já jsem tam měla dvojku a už vidím 120, tak říkám to ne.